Airco DH-2, scale RC biplane, wingspan 2, 15 meters, weight 6, 1 kilograms, electric powered, motor AXI 53-2034, propeller 22 by 14 inches, 8S2P power ion 2600 mAh battery. Lubor Kováček se svým modelem z roku 2010. Tak to je stejně starý. Hele, odstartuj klidně rovně, já jsem odstartoval rovně takhle proti tomu. Tady máš místa. Toma, a víš co? Který už je v zezření, budí samozřejmě pozornost, že to nebude nic úplně novodobého. Je to stíhací letoun z roku 1915, takže opravdu začátky letectví jako takového. Vyroben tenhle stroj byl ve Velké Británii, bylo vyrobeno celkem 401 kusů. Reálně malý letoun poháněl francouzský rotační sedmiválec v té tlačené konfiguraci. Když se podíváte, tak vlastně ten motor je umístěn ne vepředu té gondoly, ale vzadu. A vlastně tlačí celé to letadlo vpředu. Je to hodně zvláštní konfigurace, ale opravdu v začátkách letectví se tohle používalo. A hlavně tady máme ukázku opravdu mistrovské pilotáže a využití tohohle z toho stroje na maximum, protože podívejte se, co všechno si tohle ten dvouplošný let 19. století nechá jít. Co se týče nasazení toho
tohohle stroje, tak jako první jednotka byla těmihle stroji vyzbrojena 24. lateru, která zavala Oleho Hafter a nastupila Viktorině kříže. No a když se poprvé tenhle ten stroj utkal na druhé straně v Německu s Fokkerem E3, tak v Německu letounu neseděl nikdo menší než v německé stíhací osa Max Immelmann. No a souboj skončil tím, že byl Immelmann se svým Fokkerem zahnán střeblavým letem na ústup. Takže tenhle ten zajímavý stroj Airco DH2 hned od začátku v podstatě si získal respekt na nebi a svojí neotřelou konstrukcí opravdu udivoval nejednoho pilota. A proč byly ze začátku umístěvány ty motory takhle dozadu? Bylo to z toho důvodu, že v těch 15, 16 letech 19. století ještě neexistovala varianta synchronizace průstřelu vlastně skrz tu vrtuli podle klikovky. A byl tam právě problém s tím, jak vlastně střílet, tak nejdřív vůbec si pamatujete kanóny, které byly nahoře na těch křídlech. Ale když jste chtěli mít kanon, přes který vidíte, kam střílíte, tak vlastně jedinou variantou v té době byla právě tohleta tlačená konfigurace a pilot díky tomu vlastně měl vepředu volný prostor a mohl bez problémů střílet tím svým samopalem na svého protivníka. Samozřejmě tohle nebyly začátky těch samotných soubojů, těch dogfightů, těch úplných začátcích, tam seděli piloti s různými zbraněmi. Možná se bude podívat, ale opravdu to bylo tak, že ty piloti neměli nějakou palubní techniku, co se týče kulometů a samopalů, ale opravdu měli své osobní zbraně a za letu po sobě stříleli jeden na druhého. Takhle začínaly opravdu ty první bitvy na nebi, než to přešlo vlastně touhletou cestou, kdy tamhle byly umístěny samotné samopaly a kulomety. Takže tohleto Airco DH2 je v podstatě takovým začátkem toho souboje ve vzduchu a opuštění těch příručních zbraní. Tak a Vladimír Rineš opravdu mistrovský pilotuje tohle ten stroj, který je krásně vyveden jako maketa. Podívejte se tak dozadu na ten sedmiválcový hvězdičák. Jinak je to pro takovou zajímavost, vždycky ty hvězdicové motory jsou v lichém počtu válců, protože prostě konstrukčně to jinak udělat nejde. Taková zajímavost pro vás, pro diváky. Už nám opravdu ukázalo všechno, čeho je schopno a každou chvilkou ho vystřídá další historický stroj na obloze. Máme tady to tradiční zamávání. Ukončení záletové ukázky. Možná se někdo podivuje, že ty křídla jsou takové poloprůhledné, ale opravdu v té době ten potah těch jednotlivých žeber se prováděl tímhletím způsobem. Tady se snažili opravdu jak stavitelé tohohle z toho modelu, tak samotní piloti přiblížit samozřejmě co nejvíce reality. Nádherné přistání na hlavní podvozkovou nohu Airco DH2. Velice zajímavý stroj, který jsem ještě přiznám snad nikdy ještě. To je na ten kanon vepředu, na ten samopal, který opravdu tam byl umístěn právě proto, protože zezadu ta tlačná konfigurace umožňovala střílet vzorné pole samotného pilota. Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.